civilized age. Tak jo lidi, já vás zdravím, máme krásný půl ráno. A protože se nemůžu spát, tak mi napadlo, že aspoň udělám další let's play Fallout. Každopádně jsem si dohledal, jak se čeká. Ještě to nestačí, tak dáme ještě tady 3 hodinky. Ale neříkám 3 hodinky. Už to dělá, co to dělá. Počkáme tady 3 hodinky ještě. No jo, krásně. Jdem si pokecat se skečnou. So, how's the scabbing been? Got the food med? Well, we both know the answer, don't we? Really? You did? You did? Well, oh. Terrifying, meaningless existence. There is no hope, no happiness. That changes. Well, keep what you got. Just traded for a big food shipment myself. Výborný. Take a bit. Oh, and take this. It's an old food sanitizer. Just carry it with you, and it... Reinstate every youth program and offer dobře. financial assistance to any family in need. Landmines are one of the few dangers out there that you can profit from. Disarm one before it blows, and you can sell it for plenty of caps. I've heard stories about a ghost town that's just full of mines. Traders just call the place Minefield. Sounds like the place for some field work. Get in there, get back, and tell me all about it. And could you bring back a mine for my studies? Ježišmarja. The Enclave is working tirelessly to rebuild this great nation. Oh, don't worry. No one ever goes there because they say it's a ghost town. And since ghosts... I hear there's a playground in the middle of town. Reach that point and come... No, já si to moc dobře Sure pamatuju. thing. A věřte tomu, že se na to vůbec teda netěším. Aha, ale Moira u sebe nic nemá u sebe žádný sázky, tak to nic prodávat nebudu. Já se zkusím vyhmátnout sakra. Někoho v té krčmě, ale já nevím, ona byla nahoře, myslím tady, ne? Kolik má? 228. To je super. No, tak hele. Tak. I'm President Tada. Henry Eden, and you're Tam můžeme listening jít. to Enclave Radio. The Je voice, to ta krčma, warmth, že jo? and reason in this cold. Ne, to je čistička vody, já do toho stejně vlezu, já jsem trvý. Tak ven. Je trochu problém, že i když tu hru hraju už tady po XP, tak si stejně nepamatuju to rozložení toho. Takže tady místama tak trošku bloudí, ale tak to si myslím, že přežije. Takže tak. Doufám, že se vám poslední díl líbil. Byl takový velice zajímavý, řekněme. Saloon, to je ono určitě, jasně. Počkej, tady určitě někdo bude na trady. Minimálně ty mi co prodáš, ne? Oh man, I'm glad to see you. Moriarty's been a... Ne. A nebude to pod tímhle? Jo, výborně. Anything for you, friend. Já mu zkusím prodat nejdřív co nejvíc armoru. Počkej, ta moje má kolik? 12. Tak nenaprodal něco, co by se mi náhodou mohlo všechno. Jo, ale on už to zase ale to přetáhl. No, dobrý, tak to nechám. Aspoň jsem lehčí teďka, nemusím to řešit. Dobrý, tak jo, hlavně se krásně. Jsi miláček. A co ty, lehká slečno? Listen, I'm working right now. That stupid thing is his pride and joy. He keeps all of his dirty little secrets in it about everything. I once leaned on his shoulder when he was typing into it. He got pissed. Hello again, America the Magnificent. This is President Eden. Sorry, kid. It's not worth the shitstorm it'll bring. To řekla We upřímně. live in an age of poverty, greed, violence, destruction. Indeed, the very seat of the federal Yeah, government, and Washington, so does 90% of Megaton. to what is Take... now known as Look, kid, capital. I like you. But you gotta learn you can't stick your neck out too far in this world. How did it come
Já s tebou nechci. Na kolečko myší mě nechce pustit pryč. Dobré, tak jo. Jdeme se mrknout na to minový protemení. To bude velice zábavné. Protože si pamatuju, že posledně to byl pro mě pěkný porod. Aha, tady jsem ty dvojky. Tak jdem. Zaštvaný. Nathan. Jeden smysl. Tady máme všichni jména, tady jsme všichni dobře. No. Teďka mi komentář bude asi takový trošku zpomalený, protože jak říkám půl šesté ráno, ale aspoň si zastřílíme. Don't you deserve a future free of war and fear and terrible uncertainty? Červená je fiala, zakňak to je brambo. Letá, úkolí, příští, dojídání jasně. A tak počkat, to bude poslední. To je daleko, no to je daleko. Dobrý, tak tady si dáme menší timelapse, tady netrávíme.
Jsme tady v mainfieldu a doufám, že to tady bude trošku líp, protože jste viděli v pustině, mi to úplně neklaplo. Jsem potkal jednu činčilu, kterou jsem nebyl schopný zabít. A potom dva nájezdníky, kteří mi dali opravdu čoudy. Tam bylo vidět, že jsem hodně negramotný, protože mi toho zešlo. Jinak přepl jsem se na tuhle zbraň kvůli tomu, že tenhle mám kotel nábojů. Ale problém je v tom, že se mi stejně za chvíli rozfláká, což je ideální. Ale tady už jsou... Tady už jsou miny, jo. Tam už dopředu vidím miny. Tady už jsou taky nějaký. Tak doufám, že to zvládnu tentokrát bez toho, aniž jsem... Pič. No, to vidíte. To je ryba, ne, to je bordel. Teda ryba, mina. Šup, šup, šup. A už po mě střílí ten blbeček. No je tam na té vyšení někde. Ale nevím přesně kde. Rozhodně vím, že nepřejme, které kolem mě vybuchly. Au. Tak to se nečeká, že to auto mi vybuchne. To je výborný. Takže Semtex má jako tady zlomeninu nějakou. O, obě dvě jako hnáty má zlomeninu. To je hodně špatný. To fakt to není dobrý, jo. Bych to viděl tak, že pro něho prostě nahluvat a zaběh. Kde? My na tom baráku někde už. Tady na tom jo, tady jsou všude ty miny. Každopádně jednu minu jsem mi vzal. Bylo to šlo. Vidíte, jak mě střílí, zmetek? Si změním zbraň, si dám pro něho tady už toho většího miláčka. Jestli ho teda najdu. Jinak viděli jste asi, že jsem se díval... Já jsem slepej? Jo, aha, on je vřele. Jinak díval jsem se... Kde seš, babičku? Proč se? Tady seš. No, to bylo rychlejší, než jsem čekal, ale on má ostřelovačku, na to se těším, jako nějakou pušku. Au. Au, to všechno vybuchuje, mami. Au, a další. Kdyby jsem byl trochu pozorný, ale dal jsem ten vedlejší úkol pro ní, když jsem sebral tu minu. Nepomínej, dnes jsme šlápem, vždyť jsem jednu sebral. Tak na tom ještě máknem. Tak. Potom budu muset koupit nějaký Steam packy zase, protože jsem mi teďka vyplácal, jo. Jako ono by to šlo určitě řešit nějak přes jídlo a spol, ale to se mi vůbec nechtělo, takže asi tak. Tady Salisbury steak, tady nějaká odměna. Co je tohle? Třešňová bomba, výborný. Padne, pokud baseballku vezmu. Hadičku brát nebudu. Kde seš, chlupáku? Tady seš. Otřelací puška, no jo. A spoustu nábojů do nich má. Tady má nějaký klíč dokonce. Tak doufám, že tady najdu nějakou čestu. To by bylo docela příjemný. Jo, já jsem našel tady ke kusiho těla ještě, no tak to je pěkně na sračku. Lehká. No jo. Nice. Nice. No to nemůžu všechno, neježišmarja, všechno v jedné, já to musím prostě doházet. No ale chtěl bych teda najít tady není ta jeho trů a on tady bude mít asi nějakou trů nebo někde něco zamčeného, protože jsem měl našel klíč a to si teda nepamatuju. Kde, co, jak a proč. Tak by možná bylo dobrý se tady ještě trošku porozlídnout. Já bych si rád teďka vyvinul parky, zkusíme vzít. Mami. Tak jednu už, to už je druhá, tak ono se asi nezapočítá. Tyjo, a tady je strašně moc. Ne. Ne. Ne, to vybuchuje. Dobře, tak na to kašlem, quest máme. Jdeme domů. Quest máme. Ne, což já jsem nedešel k tomu hřišti. Tak to je dobrý, a já už nemám Steam packy. Pomoc. Ne, už nemám Steam packy, tak teď se zkusíme dobaštit.
Jak to, že mi nabíhá radiace, kdyby jsem měl mít u sebe ten čistící krám? Nedivný. No ale taky by se vlastně při radiaci měli hojit nohách, takže... Teda, zlomeniny, pardon. Hřiště, dětský hřiště. Au! Jsem tu. Tak a teďka, protože to jsem posledně nevěděl, tak se prostě teleportujeme pryč. Moje bože, tady ten quest mi nikdy nešel a teď jste viděli moji totální gramlavost, protože prostě mi nikdy ani nepůjde, mám ten pocit. Teď to jdu dokončit teda za tou slečnou. Ta by měla rovnou ošetřit, tady pokud se nepletu. Kdyby to mělo být... Ne, vlastně dole je medic, tak já si skočím pak zadat. Nic jiného asi nezbývá. Tohle je knajpa, že? Ne, to není knajpa, jo, to je ta čistička bude. To je okináctví. Jasně. Hi bitch. How are those hot little... No, jsi strašně vtipná, mě to urvalo asi 5 milionů končitě. Anyway, what's... My very own landmine! Oh, just what I've always wanted. Now, tell me all about it. Lots of places are nowadays. Good work, I know you may not want to see any more explosives for a while, but obviously you know your way around them. Have a couple and looking at this landmine, it gives me an idea. It's a terrible device that does terrible... Yup, you've done a great job. I just need to add... Here, for your services, I've saved up quite a few stim packs. Of course... No, stim packy se vždycky hodí, teď jste to viděli, měl jsem jich 18 a nemám ani jeden. The second chapter is going to be a bit trickier, I think. It'll cover how to handle creatures out there. For example, repelling mole rats, learning about mirelurks, and when all else fails, how to handle being injured. So let's buckle down and get to work on this chapter. Ježišmarja, to... Dobře. Mole rats can burrow into almost anything and cause a lot of trouble. So I figured I'd make a chemical repellent stick for people to shoot. But I need it to be tested before I put the recipe to paper in the guide. It'll be easy. One tap with the applicator and it overwhelms their senses with a sort of feel-bads. You could test it out on just a few mole ratties, but for real testing, try it on 10 or more. Už sebe nějaký zátky? Nemáš. To je super. Dobrý, tak jo, tak já si jdu ještě tady rychle vyléčit dolů. Nebo počkat, co ty máš? A nebo ne, jdem se vyléčit dolů. Jdeme se tady doléčit, tady by měl být někde ten medic. Tady toto ne, to je ten bar. Bude tady toto ne. No jasně, klinika megatuně. Čau kámo. You'd best have cancer because from the looks of you, you're breaking rules. All right. You're not that banged up. A couple of... Here, bite down on this. What the... Oops. Well, that wasn't important anyway. You'll be fine. Jsem živý, krásný, zdravý a dokonalý zase. All better now, you big baby. Can I... Well, speak... Not quite as good as that vault. Má i nějaký zátky, tak já bych se mu velice rád udal tady nějaký věci. Dáme pryč toto. To dáme pryč. Ty energické články, já jsem se tam díval, já to možná zkusím hrát i na ty energické zbraně trošku, takže to asi nechám. Protože tam jsou taky velice srandovní smrti. To je k ničemu, taky nechci. To taky nechci. To taky nechci. To si taky klidně vem. Tak si vám tuhle. To taky nechci. To všechno takový jako kraviny. Který já stejně, nebo kraviny jako nic se hodí, že? Ale já to prostě nepoužívám. A na to jako kdyby nemyslím, takže mě jsou k ničemu a já tomu říkám kraviny. To si nechám, náboje si nechám vždycky.
Tak, ježiš, to si nechám určitě, já to se těším. Pelík si taky nechám. Jo, vidíte, tak to můžu dát baseballku, když mám peníze. Mně nedošlo. Počkej, on už zase nemá co mi vracet. A ty bys měl mít to, ne? Ty bys měl mít, kámo, nějaký steampack určitě, že jo? No, jestli to vyrovnáme steampackama. Já nevím kolik. Já nevím kolik jsem se to vzal, nebo kolik, jo, dobrý. No, tak koukej, jak já ti tady ještě narvu nějaký bordílek a budeme všichni určitě rádi. Špinavá voda, to bych mohl dát venku frérovi. Ty si vem všechny. Kolik máš ještě? Máš ještě na jednu zátku, ale ty máš spoustu steampacků, ne? Myslím. No, ježiš. To si vem taky, to si vem taky. To si vem taky, protože mi to stejně nepomáhá, já si to nechám radši. To si vem, klidně si nechám, to si vem. No, no počkej, tak to udělám ještě jinak. Takhle, kolik ti dlužím? 520. Granáty. No, to koukám sice nebude stačit, ale bude si s tím aspoň líp. To si radši nechám, ten Radix, to stejně nic neváží. Ne, no, už jsem ho dal jeden pryč, to je vadí. To si vem taky, to si vem taky. A teďka k těm pistolím. Počkej, tohle si vem určitě. To si vem taky určitě. Dobrý. To je asi teda všechno, kámo. A já ti teda vrátím nějaký steampacky. Kde jsou? Steampack. Počkej, jenom 3. A jo, to ještě ne... Jo, aha. No dobře, no tak to dáme takhle. No, tady. Já mám aspoň všechny steampacky. You done? Jo, nic se ještě nebudu rušit. Dobrý, tak máme zase kotel steampacku. A půjdeme teda právě na ty kartu potkany. Ale dneska už ne, protože už natáčím tady celou půl hodinku, tak ať to není dlouhý jak blázen. Teďka mi to posledně nějak nevyšlo. Tak jo, mějte se zatím fanfárově a příště budeme zkoušet deodorant proti kartu potkanům. Zatím čau.